Boucher. What's going to happen? Poison. Sos Sinistona. Jed už má v krvi. Bude to pokračovat. Sorry, Kevin. Je mi líto, Kevina. Don't be sorry. Podívejte, nelitujte ničeho, najděte způsob, jak ji opět vylečet. Musí být nějaký způsob. Isn't there? Že jo. Vildor? No tak, Vildore. No. Ne. You see, Kevin. Víš, Kevina. Opening a dimensional door is relatively easy. Dimenzuální dveře otevřít, to je jednoduché. Ale ty tony, z toho kosmického klíče, bez nich jsme bezmocní. Skeletor věděl, co udělal, že nás tady nechal. I kdyby postavil nový klíč, tak by to trvalo tisíce let, než bychom našli ty správné tony, které by nás vzali domů. Počkej. Ty tony, máš na mysli tu melodii, kterou ten klíč už vždycky hrál, když se zmáškl červená klávesa. No ano, počkej. Co je, Kevin, co se děje? Shut up. Kéž by ta reklama držela hubu. Well, thanks. Jo, díky. Okay. Tak dobře. Wait a minute. Moment. I've got it. Mám to. Jo, to je ono.